Uh, Dneska si vytvoříme nový svět. Počkejte, musím jenom tady ten vyříznout. Uděláme si nový svět, flat, to znamená rovnej svět, jako v normálním Minecraftu. Tak, Generation World. A postavíme si Tesco. Takže nebudeme dělat vnitřek, to vůbec ne. Jenom si ho zhruba načrtneme. Když tak, pokud by nám nezbyl čas, tak já ho dodělám za kamerou. Pokud někdo nesouhlasí, tak mi je to jedno. Úplně mi to je úplně uprdele. Nebudu teď mluvit, jenom vás upozorňuji. A postavíme se jenom zepředu, bude to takový fake. Děláme fake. A jo, když tak my se nechceme stavit, tak takhle zhruba nějak bude vypadat. Tady bude prostě fake. Tak. No ty, já nechtěl koberec. Já chtěl tohle. Tohle. 2, 3. Já nevím, jak vypadá přesně Tesco, ale já něco prostě budu stavit a pak vám řeknu, co to je. Třeba to bude hotel, nebo já nevím. Tohle byt. Budeme něco prostě stavit a neznám něco, ale prostě něco postavíme. Jako stavbu velkou. A já už vím asi, co budeme stavět. Šiltovku. Ok, takže tady to bude nějak... To bude něco, prostě to je. A jdeme postavit šiltovku. Jupi, jupi, jupi. Jupi, takže... Zhruba. 1, 2, 3, 4, 5. Tak. Takhle, raz, dva. Takhle. Raz, dva, 3, 4, 5. Takhle.
A teď. Možná, že zbytek udělám za kamerou, protože nemůžu točit fakt dlouhý díly, promiňte, ale fakt nemůžu, jako, to by bylo na mě jako už moc, víte? Takže jako nemůžu točit, promiňte, já strašně lítají mouchy. Jo, mouchy. Možná, že tohle video jako bude nahraný tak 10 zhruba. Strašně mě bolí oči. Ty vole. To bolí jak svaně. Prostě... Myslím, že to ještě někdo nedělal. Prostě víte zhruba, tady bude kšilt a tady bude kšiltovka. Víte zhruba. Tak čau všichni. Budu se s vámi loučit a čau.